Nedávno jste na mém kanále měli možnost vidět video s názvem 7 skrytých a zakázaných míst v Bradavicích. Tam jsem se pokusil vám popsat místa, kam se studenti většinou nemohou podívat, pokud neporuší školní řád. Nebo je nemohou navštívit z prostého důvodu, že je jim existence komnaty či chodby utajena. To samé se vlastně stalo i mně. Několik diváků mě totiž pod tímto videem upozornilo na to, že v Bradavicích existuje ještě jedno místo, které je zapovězeno nejen studentům, ale v podstatě i učitelskému sboru. Věřím, že spousta z vás o této malé místnosti nikdy neslyšela, a tak si myslím, že bude skvělé jí věnovat dnešní díl Potrovy hodinky. Než se pustíme do videa, chci poděkovat všem členům, co finančně podporují tento kanál. Jejich seznam najdete samozřejmě znova na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc rád, když dáte odběr. Stejně tak mě moc potěší, když videu dáte like, a moc by mě potěšilo, kdybychom pro toto video překonali hranici alespoň 2000 lajků. Teď už se pustíme do dnešního videa. Místo, o kterém budeme mluvit, se nachází v jedné z malých věžiček Bradavického hradu. Bohužel zdroj, ze kterého vycházím, neuvádí přesně, kde bychom měli tuto věž hledat. Je ale dost možné, že vstup do ní není ani viditelný, či je pořádně zapečetěn. Na rozdíl od jiných míst si tato komnata nezískala svůj vlastní název, jako se to stalo třeba v případě komnaty nejvyšší potřeby či tajemné komnaty. Známá je spíše díky obsahu tohoto malého krcálku. V místnosti se totiž nachází takzvané pero přijetí a kniha vpuštění. Dva předměty, které rozhodují o budoucích studentech školy. Oba leží na svém místě už od dokončení hradu. Nikdo se od té doby nedotknul oprýskané knihy v dračí kůži ani stříbrného kalamáře s vyblednutým brkem. Zmíněné dva nástroje pravděpodobně společnými silami vytvořili samotní zakladatelé. To, jak to dokázali, asi zůstane záhadou, a jelikož svou práci bez problémů plní už celá staletí, neměl žádný ředitel či ředitelka důvod pokoušet se jich moc zkoumat a tím ji případně narušit. Někteří se pouze pokusili zastihnout oba magické předměty v akci, když ve věži postávali, aby měli možnost vidět proces, který se odehrává nahodile a nepříliš často. Z těchto pozorování a vzpomínek ředitelů školy máme alespoň kuse informace o tom, jak tato v uvozovkách kancelář pracuje. Jak to tedy funguje? Kniha a brk představují jediný a konečný proces, který rozhoduje o přijetí studentů do školy čar a kouzel v Bradavicích. Pero a kniha jsou schopny reagovat na novou magickou aktivitu v Británii. Jakmile se projeví u některého z dítěte kouzelnické schopnosti, reaguje pero i kniha. Zdá se, že pero z Augurona, které jména zapisuje, je k množství magických schopností schovývavější. Občas se chystá nějaké jméno zapsat, avšak kniha ho nepřijme a rychle sklapne své desky. To však neznamená definitivní odmítnutí pro daného jedince. Kniha může svůj názor v průběhu jeho života změnit a posléze dovolit brku, aby stříbrnou látkou popsal její stránky. Čeká prostě na skutečně dramatický projev magie, jako bylo třeba Harryho přemístění na střechu školní kuchyně, když ho naháněla Dudleyho banda. V jeho případě mělo ale pero jeho jméno vyvedeno na pergamenu dost možná dříve. Při psaní tohoto scénáře jsem také uvažoval, kteří zakladatelé by mohli mít zásadní podíl na vytvoření tohoto systému. Osobně se přikláním k názoru, že pero očaroval Salazar Zmiozel. Hodně mě k tomu svádí stříbrná tekutina, kterou píše. Navíc jedinečnost některých předmětů či kouzel bývá často spojena s alespoň částečně černou magií. Co se knihy týče, asi bych se přikláněl k tomu, že je prací Rowena z Havraspáru, která byla schopna stvořit diadém zvyšující intelekt, a tak je dost možné, že by byla schopna vytvořit jiný předmět, který by naopak rozhodoval o množství magické moci. Nejspíš jim přitom ale museli pomáhat i ostatní dva zakladatelé, Godric Nebelvír a Helga Smrzimoru. Tohle všechno je ale jen moje teorie a klidně mi můžete napsat, kdo podle vás knihu a pero vytvořil. Vraťme se ale zpět k tématu. Samotný brk z peří Augurona je velmi zajímavý předmět, který je rozhodně jedinečný. Vyzáble vypadající zelenočerný pták, známý též jako irský fénix, je slavný nejen houkáním. To bylo považováno za předzvěst smrti, ve skutečnosti však pouze ohlašuje příchod deště. Nejčastěji o něm ale lidé ví, že jeho brky jsou za normálních okolností ke psání naprosto nepoužitelné, jelikož odpuzují inkoust. Nikdy však nebylo popsáno, že by z nich vycházela nějaká stříbrná tekutina, jako tomu je u bradavického pera přijetí. Je tedy dost pravděpodobné, že jde o starobylé kouzlo některého ze zakladatelů školy. Právě v momentě, kdy kniha povolí, aby její stránky byly popsány celým jménem dítěte, stává se ono dalším studentem této prestižní školy. Rozhodnutí je definitivní. Studium sice můžete odmítnout,
Ještě nikdy se však nestalo, že by na škole studoval někdo, jehož jméno nebylo prvé napsáno na zažloutlé stránky knihy vpuštění. Určitě si vzpomenete, jak se o to pokoušela teta Petunie svým dopisem. Na knihu odkazují i samotní učitelé, kterým slouží jako ušetření času při hádkách s některými rodiči, kteří jsou po 11. narozeninách svého potomka velmi rozhorčeni, když jejich ratolesti nedorazil dopis ze školy čar a kouzel. Celý proces je opravdu bezchybný, nikdy se nestalo, že by na školu byl před jakýkoliv mudla či moták. Zmínění motáci jsou pro pero i knihu pravděpodobně nejsložitější na rozlišení. Motáci kolem sebe občas mívají při narození a v mladém věku alespoň slabou kouzelnou auru, ta však časem vyprchá a ukáže se, že nikdy nebudou schopni kouzlit. Ve zdroji, ze kterého čerpám a který je uvedený v popisku, je pak uveden i proces, kterým prošel Neville Longbottom, než byl do školy přijat. Pero přijetí zareagovalo už v okamžiku jeho narození. Kniha se však sklapnula a stejně jako všichni u porodu ignorovala, že peřinky, do kterých byl maličký Neville uložen, se po chvíli sami upravily tak, aby miminku vyhovovaly. Je ale pravda, že jinak se Nevillovi dlouho nepodařilo projevit kouzelnické schopnosti natolik, aby se ukázalo, že je pravý kouzelník. Dost možná byli Longbottomovi jedni z mála, kteří o existenci věžní komnaty s perem a knihou věděli. Nevillovi příbuzní se ho totiž snažili dostávat do nebezpečných situací, kdy ho měla magie zachránit nebo mu pomoci. Dlouhou dobu se to ani nedařilo a tak se Neville třeba jednou málem utopil. Puntičkářská kniha a celá jeho rodina se dočkala důkazu v jeho 8 letech. Tehdy ho jeho prastrýc omylem pustil z okna domu, chlapec se však dole odrazil a nezraněný se vrátil k příbuzným. Pak už kniha peru nebránila, aby zapsalo Nevillovo jméno na její stránky. Já doufám, že se vám dnešní video o této zajímavé místnosti líbilo. Já jsem velmi rád, že jste mě na tuto věžní komnatu upozornili, protože upřímně jsem při svém pátrání na ní nikdy nenarazil a je super, že vlastně se dozvím o nějakém tajném místě v Bradavicích, což vlastně je ta podstata, o které mluvil hned někdy na začátku příběhu Brumbál. Je v nich tolik tajemství, že prostě všechny znát je téměř nemožné a vidíte, že se to stalo i mně. Za další tipy na budoucí tvorbu budu samozřejmě velmi rád a tak mi je můžete napsat také dolů do komentáře. Rozhodně nezapomeňte mrknout do popisku, máte tam odkaz na můj Instagram, kde se objevují také zajímavé fakty v podobě takových hezkých obrázků. A moc by mě potěšilo, kdybyste ho sledovali, případně můžete mrknout i na můj hlavní Instagram, tedy můj osobní. Teď už můžu jenom doufat, že vás dnešní potrva hodinka opravdu bavila a že se společně uvidíme u nějakého příštího dílu tohoto pořadu, nebo vlastně jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.